Doktorka Hanusková vystudovala lékařskou fakultu na Univerzitě Palackého v Olomouci. Jejím oborem je vnitřní lékařství, ze kterého má atestaci prvního stupně s nástavbovým oborem obezitologie. Mimo jiné se podílí na aprobaci nových přístrojů, technologií a léčiv používaných v medicíně. Na klinice laserového léčebného centra se zabývám tedy jak předoperační, tak pooperační péči ohledně našich pacientů, kteří jsou tady operováni, a dále se zabývám okrajově obezitologií. Hlavním mým oborem potom tady je specializace na estetiku a laserové přístroje. Během svého působení na interně v Karvinské hornické nemocnici jsem zvažovala práci s laserovými přístroji a začala jsem se intenzivně vlastně zajímat o tento obor. Proto jsem posléze skontaktovala pana doktora Janíka, ten mi nabídl vlastně tady tuto možnost. Úplně nejraději provádím estetické výkony, jako jsou injekční techniky, aplikace botulotoxinu a výplňových preparátů, a potom vlastně takové nástavbové věci, jako je mezoterapie a další rejuvenační techniky za pomocí laserových přístrojů. Takže vlastně tady do oblasti toho čela budeme aplikovat botulotoxin. Jedná se o to, abychom zamezili mimice, aby vlastně tady došlo k povolení tady toho stahu a mimické vrásky, které se vytvářejí na čele, tak aby se zjemnily. A následným krokem, ještě nebo druhým krokem, tady bude aplikace výplňového preparátu, abychom tu vrásku vyplnili a aby tam docházelo pod tou vráskou k větší regeneraci a vlastně tím pádem, aby to čeličko vypadalo hezky hladké. Nejčastěji jsou to vrásky v obličeji, počínající známky stárnutí pleti, jakékoliv změny na pleti, což jsou žilky, pigmentace, rozšířené pory, jizvičky a nebo také nevhodně provedená tetováž. Veškeré výkony jsme schopni tady provádět v průběhu celého roku, i když nejčastěji tyto výkony provádíme od podzimu do jara. Nicméně i určitou část výkonu na laserových přístrojích, eventuálně i ty injekční techniky, jsme schopni provádět i přes letní měsíce, jelikož dneska je taková doba, kdy spousta klientů jezdí do zahraničí, jezdí za sluníčkem, takže už ten rozdíl tady takový není, tak jak to bylo v minulosti. Čekací doby jsou vlastně od 1 do 3 týdnů.